Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz. Život je cesta plná výzev. Proto je spolehlivý a vytrvalý partner potřebný, ať už v sedle nebo za volantem. Sponzorem pořadu je Volvo Cars.com. Tří hvězdové obtížnosti a vnímáme 8 jezdců, kteří dokončili včerejší krosovou terénní zkoušku s tím, že Miroslav Trunda má jednoho mistrovského koně, s tím půjde v závěru mimo mistrovství České republiky. Takže dámy a pánové, před námi je tříhvězdová seniorská kategorie parkour, který je připraven tentokrát, už dosahuje výšky 120 cm a jeho délka je 390 metrů. Stanovený čas je na hodnotě 67 vteřin, 10 překážek a 13 skoků zařazených do tohoto parkouru, do skokové zkoušky pro seniorské jezdce. Jako první vstoupí do kolbiště Adela Císařová, která také má své dva koně až do dnešní třetí zkoušky, nicméně tím mistrovským bude Chesterton. Dále Miroslav Trunda, který svůj mistrovský šampionát uzavře v sedle sedmileté Kristy Melevý van Rechteren. Poté půjde Iveta Běhalová, Petr Lacina, Radim Toman a Pavel Březina. To je tedy ta část oficiální mistrovské startovní listiny dnešního závěru pro seniorskou kategorii. Dámy a pánové, krásný dobrý den, sbor rozhodčích je připraven a my doufáme, že vy také budeme sledovat nejnáročnější kategorii seniorů tříhvězdové obtížnosti a v aréně je první dvojice. Klub svobodných pánů a paní ze šumavských pání Hamáček reprezentují ve své skokové zkoušce Chesterton, tedy 15-letý valach, plemene český teplokrevník po Comics a Glenfiddich a první seniorskou jezdkyní je Adela Císařová. Takže
že jestkyně, která pravidelně startuje při republikových šampionátech, samozřejmě dorazila i sem do Borové uzavřít svou sezónu 2024 mistrovstvím České republiky. Adela Císařová, která má zatím známku 75 rovných trestných bodů po drezuře a po terénní zkoušce, startuje v sedle koně Chesterton. První dvojice seniorské kategorie uzavírá parkourovou zkoušku Adela Císařová a Chesterton. Čas byl 60:51 a přidává 4 body navíc, tedy 79 je konečný výsledek této dvojice. Teď zde máme dvojici, která reprezentuje eventing tým, reprezentuje pravidelně i Českou republiku, dvojnásobný olympionik, který má zatím na kontě 40,4 trestného bodu. Je to tedy nejlepší známka, kterou sdílí i s Pavlem Březinou a tentokrát ho sledujeme startovat v sedle své sedmileté KVPN klisny po Carrera VDL z matky po Korland. Touto klisnou je milevý fan Rechteren a na startu je Miroslav Trunde. Bohužel chyba na poslední překážce tohoto tříhvězdového kurzu. 8 trestných bodů tedy přiváží Miroslav Trunda a melevý fan Rechteren. A konečná známka po třech zkouškách je 48,4 trestného bodu. No, vidíme, jaký výkon nám předvede třetí dvojice z jezdického klubu Bekaloučka. Tuto dvojici tvoří Amelie Zloučky, což je 10letá klisna plemene Český teplokrevník po Siris a v sedle je Iveta Běhalová.
8 trestních bodů patří této dvojici, která je chci a zapisuje k tomu čas 64-73 setiny vteřiny ve skokové zkoušce. Amélie Zloučky a Iveta Bialová končí na konečné známce 90,5 desetiny trestného bodu. No a s původní známkou po dvou zkouškách 46,9 nastupují do dnešního parkouru Petr Lacina, reprezentant spolku Bodostínem s 8letou českou sportovní kreslou po Age of G a Manilo Druž. 50-50 a Petr Lacina. Osm trestných bodů, časy 66,46 setiny sekundy. V cíli jsou 50-50 a Petr Lacina. Tímto tedy uzavírají svou mistrovskou všestrannost a tomu konečné hodnocení 54,9 pro tuto dvojici. Dále s číslem 5 této seniorské kategorii půjdou ze stáje Isabel Easy Jump a Radim Toman. Dvojice, která má na svém kontě zatím hodnocení 40,9, je to dvojice z klubu Isabel a Easy Jump je 14-letý valach plemene český teplokrevný po Ibiš a obvod slatinský. Jsme u páté mistrovské dvojice. Dvojice jejich cíle Easy Jump a Radim Toman, časy 76,53, 4 body po zaváhání v kombinaci a celkem 8 i s penalizací za čas přidává tato dvojice. 48,9 je jejich konečný výsledek a
ten je aktuálně druhý nejlepší. V čele je Miroslav Trunda a Melvý van Richteren se známkou 48.4 a to už může změnit pouze tato dvojice s číslem 6, která dorazila ze stáje v Benešově Turín a Pavel Březina 40,4 desetiny. Dvojice, která si může dovolit 2 chyby a 8 trestných bodů připsat, aby stále ještě mohla utočit na titul. Miroslav Trunda, známka 48,4, startuje Pavel Březina a jeho desetiletý valach pod Disney a rock'n'roll. Turín, dvojice poslední mistrovstvo. Je konečná známka dvojice 70-22 Turín a Pavel Březina. Ano, ten celkový výsledek je 46 rovných trestných bodů a my známe mistra České republiky v seniorské kategorii Pavel Březina a Turín. Dále budeme vyčkávat na Adélu Císařovou, která už startuje mimo mistrovskou soutěž s druhým koněm a v závěru půjde ještě Miroslav Trunda. Konečné pořadí, mistrem České republiky se stává Pavel Březina se známkou 49,6. Dále Miroslav Trunda. Takže ještě jednou konečné pořadí. Pavel Březina se stal mistrem České republiky, hodnocení 46 rovných trestních bodů. Radim Toman je stříbrný medailista se známkou 48,9 a třetí místo vybojoval Miroslav Trunda a Melvý van Richteren. V pětici dále ještě Petr Lacina a Adéla Císařová. Tímto už jsme uzavřeli další mistrovskou kategorii. Ve všestrannosti známe seniorské medailisty. Ještě jednou tady může zaznít, že vítězem se stal Pavel Březina s koněm Turín. Druhé místo obsadil Radim Toman a třetí skončil Miroslav Trunda. Tak půjde ještě jednou závěru mimo mistrovskou soutěž. Teď už vyčkáváme na Adélu Císařovou, až bude připravena s druhým koněm, kterým bude Palu the Bear.
Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjuf.cz. Život je cesta plná výzev. Proto je spolehlivý a vytrvalý partner potřebný, ať už v sedle nebo za volantem. Sponzorem pořadu je Volvo Cars.com. Dámy a pánové, do areny se vrací Adela Císařová a zároveň i Miroslav Trunda. Poslední dva startující na této obtížnosti tříhvězdové na 120 cm. A teď už budeme sledovat dvojici Balutdeber a Adela Císařová. Jestkyně, která letos skončí na pátém místě při mistrovství České republiky, teď ještě bude moci uzavřít své vystoupení s druhým koněm mimo mistrovské klání. Toto jsou Balutdeber a Adela Císařová. Předběžný začátek další soutěže bude 5 minut po 14. hodině. Jednohvězdová soutěž začne ve 14.05. Předpokládaný začátek. Cíli jsou Adela Císařová, Balutdeber, čas 66.13 a přidávají 8 trestných bodů do svého celkového výsledku. Tak a teď pojďme sledovat poslední dvojici seniorské kategorie mimo mistrovskou kategorii. Odstartují za Eventing tým Vekola Rufa a Miroslav Trunda. To je 7letá Kristina Pokola a Regilio, dvojice s číslem 8 a poslední dvojice seniorské kategorie.
Skokovou zkouškou uzavírá své působení tady v Borovém Jaroslav Trunda, s ním Vekola Rufa, 14,4 desetiny a 72,83. Poslední zapsaný výsledek a z arenu v Borové se pro tuto chvíli loučí bronzový medailista Jaroslav Trunda. Dámy a pánové, za námi seniorská kategorie, známe konečné výsledky, víme, kdo je mistrem České republiky mezi seniory. Ještě jednou to může zaznít, je jim Pavel Březina a jeho desetiletý valach Lach Turín. Takhle teď ještě proběhne úprava parkouru pro další kategorii, budeme moci sledovat další mistrovskou, a to už poslední mistrovskou kategorii družstev s velkými koňmi jednohvězdové obtížnosti. Za chviličku bude otevřena arena a ve 14.05 přibližně soutěž začne. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz Život je cesta plná výzev. Proto je spolehlivý a vytrvalý partner potřebný, ať už v sedle nebo za volantem. Sponzorem pořadu je Volvo Cars.com.